Základna vojenského letectva. Pivodav a letectvo. 50 let s hlavou v oblacích. Tán. Cože? Kde se tady vzali draci? Meteorologický drak byl původně užíván k sušení mokrého špagátu. Musí tak nezvávat. Každý to mě přímo bodá do hlavy. Jeden kouše, druhý svítí, kolem voní polní krítí. Nazdárek lidi, já nevím jak vy, ale já odsud padám. Mnohokrát to si děkuji, že na nás budete vzpomínat a zvláštní díky z firmy Skojas.